Mám tady na ukázku kolečkový brusle od českého výrobce Tempish. Držím takhle troje, protože je to hodně podobný model, který je vlastně postavený na úplně stejné botě a jenom je trošičku jiný rám kvůli tomu, že tady jsou použitý 84 kolečka, tady 90, tady 100 kolečka a můžete si vybrat prostě, jestli chcete pomalejší, středně rychlou nebo nejrychlejší jízdu. Čím větší kolečko, tím i líp se jede po nějakém hrubém asfaltu, líp to překonává různé nerovnosti. Takže ten výběr není jenom o tom, jak chcete jezdit rychle, ale o nějakém pohodlí. Samozřejmě ten model na největších kolech, který jsem teď nechal v ruce, tak je nejdražší. Popíšem si na něm zároveň, co ta brusle umí, co od ní očekávat. Ten rozdíl v těch kolech snad jasný, ona i ten, jakoby ta velikost koleště vlastně vám prodlužuje rám. Čím máte delší kola, teda čím máte větší kola, tím vlastně, když je poskládáte za sebe, tak máte dlouhý rám a ta brusle líp vede. To znamená, ty větší kola jsou i díky tomu tady v tom osazení lepší na dlouhý tratě, kdy vy kam tu brusli pošlete, tam krásně jede. Ty kratší kola na tom kratším rámu, ty menší kola na tom kratším rámu, pardon, tak budete mít celkově ovladatelnější brusly. Tady to je teda ten model iGo 100, jo, nevím, jestli jsem říkal, ty modely se jmenují iGo a buď je to model iGo 84, iGo 90 nebo iGo 100. Tohle jsou pánský barvičky, dělají se ještě dámský barvičky v takovým, myslím, tady někde máme, jo, takovým modro, lehce zelenkavým provedení. Kolečka jsou tam na všech bruslích tvrdosti 85A. Rám je hliníkovej, vlastně montovaný na všech bruslích. Ne, na 100 a 90 je montovaný vlastně dvouma šroubama do boty, takže můžete trošku, když tak, nastavit i jeho pozici. Na těch 84, tak je tam klasicky ten rám vlastně nejtovaný z boku a nejspíš bude napevno a nebude jít nastavovat. Ale každopádně na těch fitness bruslích se úplně nepočítá, že byste se s tím dělali, že byste si nastavovali tu pozici rámu. Obvykle je to na středu a moc se s tím nehejbe. Rám teda hliníkovej, přišroubovaný do bodky, bodka má klasický plastový základ, tady plastový ten spodek a vlastně tady ten kaf, ten vršek, na tom nějaká textilní botička. Bodka je zavazovatelná tkaničkou, kdy nejvrchnější vlastně očka na tkaničky jsou tady, takže až po sem můžete tu botu zavázat, krásně ji stáhnout. V té nártové části je tady přeska, vlastně ráčnová, kdy poměrně malou silou tu přesku můžete dost utáhnout. Tady přes knoflík můžete zase povolit. Jo, tahle ta přeska vlastně drží tu nohu tady v té části nebo v tomhle tom směru pata nárt, aby vlastně ta noha vám nejezdila dopředu dozadu. Nahoře už klasická přeska, normálně povolíte. Tady můžete úplně vytáhnout ten pásek vlastně ozubenej pryč. Dál dvě poutka na snažší nadávání, zároveň na nošení té brusle. A mrkneme ještě do bodky, jak je tvarovaná. Na videu tam asi bude kulový vidět. Tady nějaký docela tvarování kolem kotníků a paty je. Je to přece jenom jakoby brusle za takovou tu střední cenovku, takže neočekávajte zázraky jako u špičkových bruslí za 80 tisíc, ale vypadá, že si s tím výrobce dal práci a že by to mohlo docela sednout. Řekneme se ještě na vložku, protože vložka často podceňovaná je, dělá velký komfort v té botě, nebo dělá velký nekomfort. Tady je vložka velice dobrá, řekl bych až překvapivě nadstandardní. Tady ty dvě oranžové části, to je materiál, který tlumí vibrace. Vlastně v těchto částech v patě a před prstama se nejvíc opíráte do té brusle. A když jedete hodně hrubý asfalt nebo se skakujete z chodníku a podobně, tak přes tyhle místa vlastně ještě utlumíte tu vibraci, která vám pak nejde do celého těla a zpříjemňuje to tu jízdu. Vložka je v celém vlastně povrchu, nebo aspoň tady v těch černých spíš částech, tak je perforovaná zase, aby to trošku líp větralo, aby byl lepší komfort tepelný v té brusli. Je tady i docela dobře udělaný, nebo to aspoň vypadá jako na první pohled, podpora vlastně té podélní klemby. Zase, kdo má nohu s jinou klembou, doporučuji vložku vyhodit, koupit vložku buď tvarovatelnou přímo na míru, která je sice dražší, ale špičková, tu brusli krásně ucejtíte a mnohem líp se vám bude bruslit. Dělá to třeba novozélandský Formtotix, kdy tepelně si tu vložku doma dotvarujete, nebo si podle typu vaší klemby, což vám na obchodě běžně změřej, nebo i my vám to tady zkontrolujeme, tak si vyberete vložky SIDAS už vlastně s předtvarovanou klembou podle typu vaší nohy. Každopádně tahle vložka si běžnému bruslaři krásně postačí a opravdu, jak říkám, je spíš nadstandardní oproti tomu, co ostatní výrobci i drahý výrobci dávají do bruslí.
šupneme ji zpátky, zatáhneme brusle, jo, tady tou ráčnovkou, nahoře klasickou přeskou a můžeme vyrazit na bruslích kraslně ven. Takže takhle model iGo v pánských barvách pro sezonu 2018 od českého výrobce Tempiš. Tohle je iGo 100, iGo 90 a iGo 84. Batoh na brusle, vak na převoz a uskladnění bruslí, batoh na pití, kvalitní nezávadný láhve na vodu, ať už klasický nebo skladnější. Ledvinka větší s láhvema na vodu, ledvinka menší, zase s láhví na vodu a třeba s blikačkou, nebo ledvinka nejmenší s malýma láhvema na vodu. Kvalitní tvarovatelné vložky do bruslí, které zlepšují ovládání bruslí a postavení nohy v bruslích. Kvalitní mazivo na vaše ložiska, zase aby brusle pořád dobře jeli a nebyly hlučný. Něco na čistění ložisek, aby ložiska pořád dobře jeli, nemuseli jste se moc dřít. Základní nářadí na vyměňování koleček a ložisek. Sada chráničů, aby bruslení nebolelo. Hodně důležitá je helma, ať už cyklistický typ nebo bruslařská kokoska. Pro toho, kdo už něco napadal nebo se úplně učí, chrániče boku a kostrče proti sluníčku, hmyzu a abyste vypadali dobře. Aby nevznikaly puchýře a pod boty dobře odcházel, jsou dobrý kvalitní ponožky. Pokud se rádi učíte na place, hodí se takovýhle kužely v různých barvách. Pokud měníte kolečka nebo ložiska, skoro vždycky potřebujete nový spacery, starý budou vymačkaný a brusle pak dobře nepojedou. Pokud měníte kolečka, dost možná potřebujete i nový ložiska. Pokud měníte ložiska, dost možná budete potřebovat i nový kolečka. Pokud brzdíte zadní brzdou, bude se vám asi hodit náhradní brzda.